Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního listováníčka. A dneska s takovým trošinku svěžím závanem, protože tady lákám počasí, aby se maličko ochladilo, aby přišel takovej závan chladnějšího vzduchu a s čím jiným by měl přijít než s podzimem. A jak lákat podzim? Podzimní omalovánkou. Mám tady Autumn Scents od Creative Heaven, je to v úvozovkách čtvrtý díl ze série, protože u Creative Heaven vyšlo jaro, léto a zima, spring, summer a winter scents a poměrně horkou novinkou je právě podzim. Autorka Teresa Goodrich se tady vytáhla a musím říct, že ty obrázky, které v omalovánce jsou, že jsou naprosto fenomenální, aspoň pro mě, jo. Úplně při listování tady vidím všechny ty barvy, od žlutý přes oranžovou, červenou, hnědou, kapku zelený a prostě vybarvit si svůj podzim. Úplně slyším to šustění listů a to, jak se příroda chystá na zimu. Je to klasická Creative Heaven omalovánka, takže jednostranný obrázky. Ten papír je tady takovej spíš slabší až střední. Je trošku lepší než kancelářák, to rozhodně jo. A musím říct, že právě tady v téhle edici Creative Heaven, že mě se třeba dobře vybarvuje i akvarelem. Že zase ten papír jako je celkem fajn a i tím, že jsou ty obrázky jednostranný, tak se tady můžu vyřádit v čemkoliv. Tady vidíme trošičku amerikanismu, ale to nám ničemu nevadí, protože hlavní slovo v téhle omalovánce má příroda. Pro romantický duše a milovníky podzimu jako dělaná. Tady si prostě užijeme venkov v barevné parádě. Co je pro mě trochu novinkou, je, že obrázky jsou perforované tady v krajích, takže můžeme v pohodě vytrhnout. Já to teda nedělám zásadně. Nevytrhávám obrázky z knížek. Když už bych třeba někomu chtěla obrázek vymalovat, tak bych si ho asi naskenovala a vytiskla, ale netrhám. Omalovánka je pro mě knížka a knížky se neničej. Tak a jsme na konci. Pro mě asi z těch všech čtyř dílů musím říct nejhezčí. I když mám ráda zimu a ta zimní je taky srdcovka, ale tahle podzimní ta mě asi dostala ze všeho nejvíc. Tak jo, mějte se hezky, malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Samozřejmě dole v infoboxu budete mít odkaz, kde jsem pořizovala. Pořizovala jsem v krámku pro děti, takže můžete naběhnout a omrknout. Myslím, že tam mají všechny roční období. Tak jo, ahoj.